Krásné léto láká ke grilování. Čerstvé ryby z hradeckých rybníků lze zakoupit každý čtvrtek od 2 do 6 hodin a to na sádkách Datlík vedle rybníka stejného jména. Koupy ryb je možné spojit i s příjemným výletem do přírodní památky Roudnička a Datlík. Aktuální nabídka ryb je hradecký kapr, štika a pstruh duhový.